Děláme ty nejrostomilejší želé pamlsky pro psa. Budeme potřebovat formu, vývar, já mám kuřecí. Samozřejmě dáváme psovi ochutnat. Želatinu, ta je bezpečná a dokonce prospěšná pro psy, protože obsahuje kolagen. Želatinu rozpustíme, lehce zahřejeme a můžeme rozlévat do forem. Já jsem ještě přidala zeleninové pamlsky a vitamíny. Dáme do ledničky na hodinu. Pejsek spokojený. Druhou verzi jsem udělala se špenátem a mátou proti bakteriím v tlamě. Ale zrovna tyhle želé mu moc nechutnaly. Za to s jogurtem, to byla trefa. Sleduj pro další recepty.